Zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z golfu s přáteli, nebo možná nepřáteli, protože tentokrát na nás útočil boulík, teda hlavně na mě. Asi se mi za něco mstil, nevíte? No jestli ne, tak se podívejte na video, který bylo tady někde? Někde tady lítá. Ale už se nebude zdržovat, jdeme na to. Hele, Howie, utíkej. Puf! Ach, já to přestřelil. Kde to byl? Boulíku, ty se mi jako za něco mstíš. Boulík mi vystrčil z mý z výhodní pozice. To mi má jako dotal taky jako pěknou tu. A já jsem teď úplně v prdce. Boulíku, seš tam? Kubo, dělej. Boulíku? Fakt? Tři hvězdičky, ale to je jako... Souhlas. Tři hvězdičky, nic neříkaj, nejsem. Co nejseš? Tři jsou málo. Tak. Já jsem se tam s někým srazil. Dvě a půl. Dva a půl další. Jo. Tři a půl ideál. Jsem v nějaké díře. No je to pravda. Hele kluci, jeďte. Ne. Ty vole. Dobrý, na 4, aspoň na 4. Já taky. Soused tam má první. Hele, tady jsem dal asi 2,5 a bylo to moc. Pěkně soused, jeden. Pěkně! Dobře soused, to je ono. German? Check. Check, almost. All of us. A to je moc. Jo, to dobrý, tak to mi nedávejte, to vyletí tebe. Yes, na 2. Na 2. Jo, na 2. Povedlo se. Jsem se dveře odrazil. Du bist aus Deu. Deu, to schládne de. Du bist aus Deutschland. Se to nevyvedlo teď. Tak jsem si nevěděl, jestli něco odpoví. No máme to začínovat. Ne, Švajc. Klaus. Co bude to pořád napsat? Tak já jsem na čtvrtém místě, jo. Já jsem z Michala na prvním. Hele. Tady je, jo, tady je. Oh shit. Vidím. Jenom se tam dostat. No, nepřeskočit. Jo, tady podá. Právě. Jo. Tyva, to zase přeskočil. A 5. To je dobrý, ještě ale. 4, 6. Cink, moc brzo. Přeskočil jsem, super. Cestičku jsem nedal, no. A tak ne. Teda, že? Ne, nedám jí. Chtěl jsem se pro ní vrátit a nedám to. No tam je ještě voda.
Jo. Tak dva něco. Akorát. Na osm, ty krát. Kubo. Kuba na 10. Aj. Ale jen tak, mohl jsem to mít na 11, to jsem to skoro pokakal. No. Ale to není dobrý, kluci, musíme začít. Zabírat se, podívejte, kde jsme. To není jako... Ale na druhém, co si stěžuje. Ale my jsme prostě jako daleko, my dva. Do které díry chcem? Já jdu do první. A špatný výběr. Jak to? Jedno. To je jak to? Ale je to úplně jedno, jestli první nebo ne. Kubo! Co je? Trčil jsi do mě. Promiň. Mě strčil to skoro. Už ne to. Jedno půl je moc, jo? Ne! Ale... Ne! Teda chceš možná ne, teda, ale... Jedno je málo. Jedno na čtvrt je málo. Jsem daleko. Jedna... Sakra. Jedno na půl, dej, Kubo. Na pět. Krucinál. Taky no. Bohulík na 4. Bohulíku, ty válíš. Bohulík začal hrát. Bohulík začal hrát, no. Hanidax. Má hezkou mašličku. No to jo, ten přestřeluje dobře. A ten, to je podobně holka. To kmik má taky pěkný. Michal má hezký popcorn, nezapomněl jsem monitor. Je tam. Ale Hany tak spadla pode mě. Po 8. Trefit se na to střední. Střední je cesta, kluci. Já mě by to tam muselo dojet. Tomík Boulík. Tokmík a Boulík na první? Pěkný vnitř, Hanidax taky na první, pěkný. Asi taky na první, pěkný. Já takhle tam dojedeš, no. Máš za prdělíko Michala. Jo. Sakra, zase na třetí. Jako ty první místa jsou dobrý, no. Ne. Wow. Hany, tak to na 2. Jo. Já nechci mimo. A vítáme taky. Na 3. No, nevím, teda mohlo by to být lepší. Hera Sniffer. Nebudeme chtít čichat, či kočičích. Vlasů? Vlasů. Na 4 a když se mi to povede, tak... Tak Míku, to mě mrzí tohle. Ale ty by to mohlo promíchat poradím trošku. A seš tam, kia jo. Tohle zamíchá s poradím jako... Dost. Třeba někdo lítá furt tam a zpátky, kde to je? Tomík. Michal je v cíli, ještě zbývá Tomík. Tomík podle mě půjde na jistotu, tak ne. Vůbec ne. A to na ser. Tomíku škoda. Myslím, že tady máš jenom 12 stavů a pak jako hotovo.
podle mě, ne? Jestli se nepletu. Já nevím. Jo, máš. To nevadí, do příště potrénuje tu míňka. Ale čtvrtý. Já jsem druhý. Díra. Na kopečku je díra. Ano. 1,5. To je málo. 1,5 je přesně. A pak 2,5. Já jsem tam zpátky. Na 3. Já jsem dal fakt 1,5 a spadl jsem tam. Bylo to jako jen tak tak, ale spadl jsem tam. Bylo to fajné. Ne? Počkáme se do mě někdo. No dobře. Hlavní děkuji. Čekal jsem, že mě aspoň vystrčíš jenom. Ale do rohu. To kmík vyletěl úplně kam pryč. Kašlu na to. Tak Michal je pěkný. Kdy hrzně frděla tady co? To kmík ale cíl. Nic se snaží asi do jiné díry, ne, tenhle frajer. Ten se vrátil na ten kopeček, ne? Profile. Jdeme se na profil. Jo. Je z Německa a má tam nějakou kočičku. Společenská vsuvka. No tak nic. Hele, ale sousede, jsme na třetí, Kaja je na druhý. Kajo, máš to v obod. Co je tohle? Srčil, soused, dík. OK, ty jsi nabural do Tomíka asi. A další někdo mi strčil, děkuju. A ten odletěl někam pryč, ten člověk. Jsem tam. Na kolik to máš nebo? Nevím. Já asi na 4 nebo na 3. Dá na 5. Jako nevím na kolik, ale ten poslední šťouh byl boží. To musíte já přiznat, to, to musíte uznat všichni. Na ten horizont, tak jsem dal na ani ne. Tak 3,5 a půjď a nebo. Na kolik jsi tam měl? Na 5. Michal na 3, dobře. Co je tohle? Tam se musíš prokutávat do prostředka. Ale nechceš, ty nechceš do prostředka. Musíš, ne? Právě že nechceš. Oh. Musíš dolů, ne? Podle mě chci o kousek vedle, než jako do prostředka. Proč je tady si potom zapikanej? Sousede, tě popostrčím, nevadí? Dík. Tak teď mi to vadilo, ale... Kubíku, teď se mi... Ty jsi mi to zkazil. Ty jsi to zkazil mě... Hele... Ty mě, ty jsi do mě strčil. A ty do mě strčil bohulík. Bohulík se mi tuhle hru za něco mstí. Přiznej se, bohulíku. Přiznej se. Já měl výhodu, já jsem neskončil tady jako Michal, ale já skončil na tej podestě. To jako co? Já jsem byl v jamce, tam v té díře jsem byl. Ty mi jako vystrčíš ven. Fakt. Vůbec ne, vůbec ne. Ne, vůbec. O to víc si to věřím samozřejmě. Ty ale. Vykvetu asi. Dívej se na 6. Takrát druhej. Bolíku. Nová hra. Trefte a vystrčte bolíka. Máte náramek. Zdarma. Zdarma.
za záznam, pokud na to bude za záznam. Ne, tam někdo vystrčil. Tak, já se podívám, kam vůbec chcem. Tak tam jsem nechtěl. Normálně, Boulíku. Ne. Ne! Boulíku! Dostaneš bum. Hele, kde Boulík? U mě. Já jsem tam na 4, dobrý. Hele, teď mě někdo vystrčil ven. Kdo to byl? Já to nebyl. Ale fakt ne. Prý, ale fakt ne. Mě fakt někdo vystrčil ven, bez srandy. Takže já Karel. Vím, že... Ne, já vím, že tam někdo letěl, byl dole. No ty už jsi... Já už jsem díl. Kuba je poslední ve hře. Já jsem poslední, no proč mě někdo vystrčil? Já to říkám. Podívejte se na záznam, jestli mi nevěříte. Boulík ne, ten šel za mnou. A my hrajeme s Boulíkem úplně na stejně. Sakra, jsem druhej. To není možný. No tak tohle ne teda. Ne, já jsem dal moc. 3,5 je moc, kucí. No, já jsem tady s Michalem. No, já jsem se pingl zase zpátky, super. Ne, budu čekat. Já už to hraju moc brkle. To tři. Ne, no 4. Hauví na 1, jasně. Tak to je... Kubo, to už musíš dát. Jo, ona tam byla ještě někde prostřední díra. Bylo no. Jo, jsem... hned na začátku byla. Jedna. Musel si jet úplně a přes. A tři a půl byl moc daleko. Moc. Tři a půl byl moc. Jsem druhý. Bože, hvězdičko, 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 zde máš strach. No z tebe má strach každý tady asi. Až na to poslední. Ne, já to nestih tu díru. Tady na ty čtvrtiny, to je tamhle někam. Já bych potřeboval strčit. Tak na čtvrtou jsem nespad, kam jsem chtěl. Děkuju, Kájo, ještě. Kájo, ještě malinko. To už nevíde. O, děkuju. Další, ale ještě Michal. Čau Michale. Tady je zácpa, já nikam nejedu. Ne, jedeš, wow. Jako nejedeš. Move. Jedeš, jako nejedeš. Na 5. Zácpa. Ne, děkuju. No to... Kaj, já pochopil, že mu nic nejde. Se mě zůstal vysad nahoře. Kajo, jeď, ne? Na 3. Bouvík jede za váma. Na 3. Já na 5. Já to byl mě asi taky na 6. Já jsem rád, že jsi mi pomohli. Děkuju pěkně, děkuju. Byl to fajn. Ale budu na 8. Výborně, to se mi líbí. Budu líbá pode mě. Michal to lehce přejel. To se mrzí. Jsi kočka. Jo, druhej. Paráda. To se mi líbí. No. Je, full gas je moc. No tak to asi, jako tam se čistě jenom byl bez trči, aby si proletěl. A ne, aby ti ty kurva. Já jsem chtěl do pravý, ne do levý. Kurník. Já jsem pravej teda. Já jsem v levej. Jo, volám vypadne hned do díry, ale nepadne ti to tam. Kuba, pojď. Nope.
Nope. Všichni tři vedle sebe. Na 13 padlo ty hodně, ale. Tak mi knápej Daniels na 6. Pozdravu Michala, Karlik, soused, Boulik, Hový, ou. Tak. Ale kde je ten cíl? To si děláte srandu, ne? 2,5 je málo, kluci, jo? 2,5 je málo, úplně pro všechny. Kde to byl? To kde nevím, to kdo do mě strčil. To mě také zajímá, protože jsme vyletěli úplně všichni. 3,5 je moc. Cože? 2,5 je málo. 3 je taky málo. To je 3/4 z mýho místa. Kdeže je cíl vlastně? Jinak, abyste neříkal, jo? Mýho pozdrav. To je řevu. A nebojte, ona takhle řeve, i když chce mazlit, i když nechce mazlit. Čau, kucí. Čau. Krásně, co to je tohle? Kašpar vole mě strčil. Popovažte se. Popovažte se. Já furt cestuju. Okay. Boulik na 8, no, už je na konci. Tak to ne. Tak to se mi nevyvedlo. Tak a tamhle jemka. Na 9, no. Nic moc. Ale tohle je fanfarpál určitě. To je fanfarpál. No, vypadá to tak. Ale to už to musím dát, ne? Ne! Hraje nás ještě hodně, nebo ne? Konec. To je úplný konec. Takže...